Určitě se těším moc. 4 týdny jsem vlastně nehrál a je to pro mě konečně zase zápas. Vracím se zase do zápasového módu, takže konečně nebudou jenom tréninky a konečně si zahraju. Takže určitě se těším moc a zrovna s Hradcem, kde mám kamaráda z reprezentace, takže pro mě to bude určitě super zápas. Řekl bych, že určitě jsem byl víc nervózní. Člověk to vnímal jinak než na hřišti, takže určitě jsem to prožíval jinak a kor tady z tribuny. Takže určitě jsem to prožíval víc a člověk je víc nervózní i za ty kluky. Hradec určitě je kvalitní soupeř, vlastně díky své běhavosti a soubojovosti je teďka tam, kde je a už druhou sezónu se vlastně drží ve vrchních příčkách tabulky. Takže určitě to nebude nic lehkého a moc se na ten zápas těším. Tuhle druhou sezónu docela ano, protože měli docela dost odchodů, ale na to, kolik jich bylo, tak si myslím, že se drží dobře a jako pro ně to není vůbec špatné tohle. Určitě Vlkanova je technický hráč, kterým jim to tam vlastně hrál, dejme tomu. Takže teďka hledají vlastně toho Spielmachera, který jim to tam bude hrát. A určitě se změnil, ale nemyslím si, že jim to nějak moc uškodilo. Určitě se těším moc, hlavně se těším, na Islandu jsem nikdy nebyl, takže těším se, že poznám vlastně Island, ale nejdůležitější budou ty zápasy a věřím, že máme kvalitu na to postoupit a porazit vlastně Island.